Čau, já jsem Dom a tohle jsou Fashion News. Je. Hiroki Nakamura a jeho Visvim posílá Fall 17 Ready to Wear kolekci. Supreme má v nadcházejícím dropu doplňku například minibike, průkazku do metra anebo zbraň na peníze. A také posílá lookbook aparelu pro tuto sezonu, kde je i podsta bývalému prezidentovi. Značka Babe doplněla jejich winter camo Shark Hoodie o glow in the dark prvky, takže hypebeast se vetně nestratí. Alexander Wang vypouští jeho novou afterparty kolekci, kde jsou poměrně trippy designy. Drake dostal od Bena Bollera 100 000 Stone Island Chain ze zlata a diamantů. Ian Connor komentuje první kolekci Rafa Simonse pro Calvin Klein. I love genuine stuff. Like I said before, like I can be in the jungle and make design concepts based off a city. But a lot of this shit nowadays isn't genuine. Značka Off-White se spojila s brandem Fallerem a posílají malou kolekci oblečení. Off-White také představili spolupráci s Moncler, kde jsou 3 bundy, 1 triko a čepice. Značka Givenchy potvrdila, že Virgil Abloh nebude obsazen do role creative directora u této značky. V-Files odprezentovali jejich Fall Winter 17 kolekci a prý to byla jedna z nejlepších newyorských fashion show. Y3 vydalo jejich zimní editoriál nové kolekce. Spring kolekce od Billionaire's Girls Club je o neutrálnějších barvách a oversize fitech a musím uznat, že se to celkem povedlo. Značka Fila a jejich kolekce Spring Summer pro tento rok je přesně to, co bychom čekali. Nostalgie, jak vínko. Proběhl dry cleaning pop-up style značky Wetmore LA a objevilo se zde i pár exkluzivních kousků. Emily Oberg opustila komplex a přidává se do kreativního týmu značky KIT, teda proto dámské odvětví této značky. Opening ceremony představilo netradiční kolaboraci se značkou Dickies, která obsahuje klasické workman věci.